byli v tom Babylonu, na Dejsajdech, taky považu. To je tady asi, že řekl, že Dejsajdi byli lepší jak třeba ACDC. Třeba. Tam bylo jak 2000 lidí, ale bylo to úplně, že mega nejlepší že koncert. Jako, Dejsajd byl úplně fakt dobrý. A pak jsem na Ancientech tady ve Svatovu třeba takový nic moc, ale tak jako, taky se to židalo, jo. Taky to bylo jako, že dobrý a bylo to divný, že prostě to probíhá dlouhou dobu strašně úplně kult, že kapela. Úplně jsem jej žral a říkal jsem si, na té kapele zůstanu, ne, a budu na blacku, prostě na black metalu a prostě tam jsem prostě zjistil v tom Svatobohu, prostě tam teda přišel do světa, že lidi. A to mě úplně překvapilo, úplně finská kapela a to je kult black metalu, třeba jak Satyricon, Marduk, úplně náhul jak svině, tak se mi líbilo. A tam jsem potkal toho 40. toho borca, ten říkal, že všechny ty kapely viděl, úplně, tak jsem si říkal, že tak, jak chci třeba dopadnout, ale takhle nechci. To je takový dost takový, že divný, ne? To je problematický, protože jako je hodně v tom jako že metalu se pohybujou, jako, že lidi jako, co jsou třeba náci založení a prostě já nejsou, ne? Prostě fakt nejsou nácek nějaký, nebo jako, nevím, kdo mě cigání, vole, nebo něco, ale fakt nepůjde jako vraždit, ne? Jako tak. Ale jako prostě třeba Vader je moje cool kapela, polská prostě kapela Vader. To je základ každého metloše, prostě death metalová kapela, jediná kapela z východu, která prostě dokázala úplně totálně trufnout třeba Cannibal Corpse, Napalm Death a úplně ty kapely odvařila. Prostě to je východní, vole, komunistická kapela z východního bloku, která ty lidi prostě úplně odvařila. Počkejte, tak to chce, že slyšete ten můj názor. Tak já mu to řeknu, ne? Poticho, a to je takový jako docela zvláštní, jo? A prostě do kapožafolí, a to jsou hafopy jako pravicové založení na lidi. Prostě pravičáci prostě má, vole, svastiku na kytaře a hraje, no. Je takový jako že divný. Já na tým se radši nezaujím, no. Třeba tomu doma je ten fakt jako ženací metal, jako to radši to třeba někdy chci asi že vidět. A jinak jako nácky nemám prostě nějaké. Mě jako ty menšiny, jako ty lidi, že nevadí, jako. Když se mi nějak nevysírají. Maximálně pojede se mnou Aluče. Jo, ale jinak jako je nemám rád, ty jsou jako nacista. To vůbec, to jsou úplně proti, jakože tomu. A prostě jsem to nikdy nezažil a dřív jako ty lidi nikdy ten meta, ten punk jako že metloši tak jako ne neuznávali, ale jako prostě vždycky se to bralo, že punk je tvrdá hudba a samozřejmě všechno co je mimo rock se nebral, každý říká jo rock je vole základ, nebral se nikdy, já to taky neberu, ale někdo řekne vole jo uznám, Queeni jsou dobří, Freddie Mercury dobrý, není to metal, prostě to odvár něčeho slabýho, ale nic, to prostě že není. A metloši prostě tak jako punk docela že berou a jí ho brali z patu třeba dřív a jí třeba před 10 rokama ho brali taky a fok. Jako, ještě to nebylo tak jako úplně moc jako propagující ten punk v té době, jako byl má punker, hlavně byli metloši a třeba depešáci, jaký techno se poslouchalo a tak, ale jako hafo lidi prostě to třeba metloši uznali, protože uznali to, že prostě v tom taky je síla, že prostě přece jenom jako punk je tomu úplně hafo nejblíž a je to náhul a teď co vznikou kapely nebo co valijou nebo úplně i ty starší a tak, tak úplně miliarda lidí to už musí uznat, že prostě jsou kapely punkový, který prostě to úplně ten metal někdy aj že odvařej. Prostě Exploited je punková kapela a ta odvaří metal. Odvaří prostě ty kapely některé úplně odvaří. To svojí sílou, někdo si říká nějaké, jo, punkáč, nějací, jo, hovno, vole. Exploited je prostě úplně odvaří. Ale úplně, a to mě docela překvapilo. Třeba ten Exploited, to je úplně překvapilo. Úplně třeba na tom
koncertu, jak který, jako to jsem si vždycky myslel, že to je hrozně, že divoký je těch, ale jako byl těch koncert, a byl tam hrozně divoký, tak byl pokoj jak piči, já jsem pen tam nestíhal, já jsem nějaké také zadní řadě, jako pro jistotu, ale nemá, já jsem třeba spadal tím, jako že zvedli a tak, jako že jako již hodně, jako žlutej krikem, jako vstřícný třeba, to jsem si tak říkal, že jsem byl třeba na debusovalech a tam mě lidi nezvedli, ještě mě byli pošlepali, že hlavu a rozbili mě, a tak na punkovém festu jsem se tam jako že nestalo, a jestli bylo to dobrý na podporu těch lidí, a jako že byli hodní, jako tak se samozřejmě říká, že bavili, jako co dělám a tak, a třeba jako chtějí cígo, jako dobrý, tak jsem měl cígo a mají tady se pivko, byli jako že dobrý, nemám nic vodit třeba punkerům, jako fajn, a i ta hudba je dobrá, jako nemám rád nějaký ty slabší kapely, jako jo, ale zase některé kapely jsou vykreslí, že texty, punkový kapely, ty mají lepší texty, jak že metalový, jako prostě, to je třeba, že krut, jako, Vysáči, to je nejkrutější, no, čeká, ty mají prostě. Teď o tom, to máš poslední. Já jsem třeba hodně pochopil třeba teď, já se v tom učím, já jsem třeba teď pochopil normálně na té kérce, jsem byl a tam byl Ženěvenček a to byl největší nacista v Brně, úplně nácek největšího kalibru, úplně prostě podporoval úplně nácky. Co teďka je Němeček? Ček. No on je, ano. Můj kamarád. No ano, ale on není taková piča nacisticky založená, jak bývá. No teď už ne, teď už asi ne. Němeček? Měl jsi tam být dneska, co pouštěl, vole. Punkový pičo, pěsety, Sex Pistols je tam pouštěl. A předtím, vole, jenom stál tam někde, vole, že Humania hajloval, vole. A teď tam jsem byl kerování a já ti něco pustí, a říkám, co pouští, žvek. Jo, prostě jako ty lidi se mění, jako je to u metalů se málo lidí, to sami u punku se taky málo lidí mění, ale u pravicově založených jako lidí se hodně mění, a jestliže tě to do 20, a to se říká, jestliže tě to do 20 let nepřejde, tady ta, že podpora toho, vole, já nevím, nacismu, nebo toho, vole, že to tak jako propaguješ. Na mě to třeba, že přišlo, asi jaký nácek. No to ano, ano, ano. Ale v tom je rozdíl, ne, ale jako já to uznám, jako já jsem rasista třeba, to vím, jako já jsem, prostě. Jako já jsem část, jako ne částečně, jako já prostě jsem. Nechci říct úplně jako tak, jako nechci říct, vole, že vyhladím, vole, Afriku. Jo, to je taky spičná čtvrtí, vole, tam je cigošů, vole, jaký bych tam hodil na pár.